Dnešní den si připravujeme samá jednoduchá, abych tomu řekl, až taková tramská jídla. Tak i ten poslední recept bude absolutně jednoduchý z jedné pánvičky a jeho původ je ve Skandinávii, kde mu říkají pitipama. Je to naprosto jednoduchý, co tam budete potřebovat akorát brambory a nějakou slaninku, cibulku, popřípadě, že máte doma nějaký kus vařeného masa. Všechno se do toho vlastně nahází, opeče, ale ta finálová chuť je naprosto dokonalá. Ve Švédsku si nedokážou představit nějaký týden bez toho, aby si udělali nějakou pitipanu. No a když se podívám vlastně na ty suroviny, které se u toho používají, tak tomu klidně můžeme říkat i hornické jídlo. Já si nakrém takhle brambory na takovýhle plátky, nechám tam klidně tu slupku, potřebuju to nějakým způsobem čistit a nakrájím to na rovnoměrné kostky. I třeba, aby byly rovnoměrné, nebo aspoň tak aspoň trošku si podobný, protože jinak některé kostičky budeme mít už úplně udělaný a druhý budou ještě syrový. Dobře, ještě mezi tím, než ty brambory dokrájím, tak si dám rovnou rozpálit pánvičku. Mám na ní trochu tuku. No a brambory vezmu, šoupnu na pánvičku. Pěkně osolíme a okoreníme. No a budeme brambory pěkně opejkat. Až se nám opečou, tak si nakrájíme cibuli. No a jak jsem říkal, v podstatě co doma najdete, nějaký kousek uzenýho, slaninku, párek. Do té originální pitipany by měla přijít nějaká vnútornost a speciálně se tam dávají ledvinky. No mám tady párek, tak tam nakrájím párek. No, kousek klobásky. Slaninku už takhle rovnou přidám k bramborám, ať se pěkně vypeče. A ostatní maso tam dáme až ke konci vaření. Tak brambory už budou opečený, tak tam šoupnu cibuli. Tam na tom necháte vlastně tu slupku na té bramboře, ona se vám pěkně opeče a bude to mít báječnou chuť jak pečený brambory. Jednoduchý je to takhle prohazovat a samozřejmě to můžete zamíchat klidně vařečkou. Ty nakrájené věci vlastně na té hodně rozpálené pánvi si dáte takhle v podstatě k jedné straně od sebe a pak jenom takovýmhle jednoduchým pohybem ruky, vlastně jakože po té stěně té pánve, to takhle otočíte. Takže vlastně ten princip funguje takhle. Můžeme tam přidat vlastně ty ostatní nakrájené věci, které jsme doma našli v lednici. No a já už jsem pitipanu dělal opravdu mockrát a jsem si našel takový jeden fígl. Já tam přidám vždycky takovou lžíci hořčice, což v tom originálním receptu žádná hořčice není. Nicméně mě tam báječně sedí, ona se tak pěkně opeče s těma bramborama a v podstatě zmizí, ale nechá tam takovou báječnou chuť. A další věc, kterou my budeme potřebovat pro tu pitipanu, tak jsou vejce. A zase záleží na regionu. Někde vyklepnou vajíčko a dají tam vlastně jenom žloutek, ty skořápce na to jídlo. No a někde zase se tomu udělá klasický volský oko. Jestli si můžeme udělat oboje, ať vidíme. Mám nějakou petržlenku. Už jsem se setkal i s tím, že do pitipany dávají kopr, protože ve Skandinávii prostě kopr je úplně všude. Ale vy si udělejte každý podle toho, jak vám to chutná. Nasekáme, ten dáme až na konec tu petržel, ona nám to báječně provoní. Vidíte, jak už to má ty brambory krásně opečenou barvu. Až to dám takhle na stranu, tak si můžete podívat, že tam není skoro žádný tuk, když tam máme klobásu, slaninu a všechno. Ty brambory během toho pečení to do sebe báječně nasákly, takže budou šťavnatý a vonavý. No a v podstatě máme tu pitipanu hotovou. Já to takhle šoupnu jenom na stranu, stáhnu oheň, vajíčko, to tady na kraj šoupnu, ono sebou takhle osolíme, koreně. Dám to vajíčko upéct, dáme sem trošku té petržlenky, nám to perfektně provoní. No, co je další nezbytná součást pitipany, tak je cvikla. Ideálně si koupíte na trhu takovouhle kvasenou cviklu, nebo si můžete udělat svůj vlastní cviklový salát. Tak prostě takhle jenom sekneme trošku cvikly, dáme si potom i na talíř. To vajíčko takhle jednoduše oddělím, dám si ho na talíř. Jedna varianta je takováhle, že vlastně máte to volský oko, trošku mi vyteklo, ale to vůbec nevadí, si myslím. Posypeme ještě tou petržlenkou, no a samozřejmě k tomu musíme dát tu cviklu. Hotovo. No a ta druhá varianta, v podstatě úplně stejná, když to takhle šoupnou na talíř, někde to dokonce jedí rovnou z pánve. No a dělají to tak, že vezmou vajíčko, šup, šup, šup. Takhle v té skořápce si ho tam šoupnou, no a když to jdou jíst, tak tam vlastně vylejou to vajíčko, zamíchají, mají to takový perfektně krémový. Tak, no já mám hotovo, Štěbo tady někde běhá v lese. Štěbo! No, už jsem tu. Dělal jsem ti skandinávskou pitipanu. Mm-hmm. A já si myslím, že tím by ani ty baníci nepohrdli, protože